třídě školy ČEFE Komboji v jižní Etiopii. Tahle škola byla postavená v rámci Postavme školu v Africe, sbírky v České republice, která pomáhá dětem tady v Africe, v Etiopii chodit do školy. Je to obrovsky důležitá věc, protože bez možnosti aspoň několik let chodit do školy a naučit se číst, psát a trošku přemýšlet o sobě, ty děti nemají žádnou šanci. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří v Čechách a na Moravě na tuhle tu sbírku přispívají a požádat je, aby pokračovali, protože školy tady chceme stavět i dál. Děkuju vám.